den, my tam vlastně diskové konference v Karupa Praha, my tam tu trenéra a Luši Kozla. A než přijeme k našim otázkám, poprosím ho zhodnit celý weekend. Dobrý večer. Tak já samozřejmě dneska nemůžu být spokojený, protože jsme prohráli a myslím si, že jsme prohráli naprosto zbytečně, protože myslím si, že když to musíte začalo hrát to, čeho je schopno, tak jsme Slávě přehrávali, ale bohužel už to bylo ze 0-2. Takže dneska ten výsledek je takovým trestem za náš výkon v první půli, kdy bych řekl takovou naší nedůstojností nebo řekl bych možná až bohorovností. Jsme udělali několik chyb ve hře, udělali jsme chyby i nebo myslím si, že v tom úvodu jsme byli zbytečně podrážděný a zbytečně jsme faulovali. Takže vlastně de facto z první gól jsme dostali standardní situace, kdy jsme nesplnili svý obranný úkoly. Tak bych řekl, když to vypadalo, že se do té hry dostáváme a trošku jakoby začínáme se toho přehrávat, tak jsme udělali dvě chyby ve hře velký a tu druhou Slávě potrestala, vyskočila na dvougólový rozdíl do poločasu a to se ukázalo jako rozhodující. Druhý poločas už ten výkon byl lepší. Samozřejmě potom tomu pomohlo i vyloučení Vošahlíka a v té chvíli to byla hra na jednu branku, ale bohužel ten kontaktní gol jsme dali velmi pozdě a proto už to ani na to vyrovnání nestačilo. Já děkuji a dám prostor našim otázkám. Dobrý den, Petr Žaldek z Vesku. Bylo těžké připravit mužstvo kvůli tomu, co vlastně ráno vyšlo v novinách, respektive na internetu. Snažil jste se mužstvo před těma zprávami nějak ochránit? Já si myslím, že to bylo lehké, jako když to beru z tohohle pohledu, protože já nevím, jak málo stačí tomu, aby se z něčeho udělala aféra, protože tohle to snad ani nestojí za komentování. Jako. Nějaké další otázky? Sport, pane Kozle, tam byla traumatová situace na Zdeňka Pospěcha, z těch záběrů to bylo vidět jasně stažení za dres, tak můžete to komentovat z vašeho pohledu, jestli to byla zvolna naprosto jasná situace. Já to komentovat z pohledu mýho z lavičky, z mýho pohledu ho držel, jasná penalta, to zač neodpískal, takže nebylo. Nějaké otázky? Po sérii zápasů, kdy jste už bodovali, máš obavu, že nebo nebude těžký Mančev připravit na další utkání, nemůže se to na něm podepsat? Tak každá porážka se na tom musí nějakým způsobem promítne, tak já doufám, že tahle porážka na nás bude působit stejně jako třeba ta minulá na Slávy, že to musí to trošku zase víc vyjecuje, naštve. I porážky patří k fotbalu, my zase jsme mužstvo, který bychom prolítli soutěží bez porážky. Mě mrzí prostě akorát to, prohrát se může, ale neříkám dneska, z mého pohledu jsme to vítězství Slávy dodarovali. Takže jako z tohohle pohledu se stane. Ještě tady otázky? Ne? Tak pokud ne, tak já vám děkuji. Hezký zbytek večer. Naschle. Zápasy Olomouci samozřejmě jsme na to nebyli lépe. Chtěli jsme se určitě osobité situace z hlediska psychického zeměna. Takže bylo nutné tu zápasu dnešnímu přistoupit. Tak jste asi udělali a musím to pochválit. Buď určitě silnému hodiníkovi, Dukle, která patří dneska do špičky. Podalo výkon, jaký bylo potřeba. Znamená, že první věc zároveň takticky a druhá věc přidat enormní nasazení, boj a dres. Hrajeme o záchranu, takže to bylo z našeho kolegy účelový výkon. Ten krasový fotbal se v Olomouci jsme dneska nehráli a potřebujeme se Olomouci. Měli jsme trošku přístup pohledu, jen týdne pohledu na to, jakým způsobem musíme přistoupit k naší lehké situaci v dalším utkání. Takže musím ještě pochválit, že to bylo vydřelo. Jestli to bylo hodně těžké, dostali jsme to. Takže spokojeme se s vaší strany. Děkuji za zhodnocení, dotazy, tak mohu za podrobně. Dobrý den, trenére. Jste mluvil o tom, že jste měl teda nějaký prohovor punktu, nebo že prostě muselo změnit svůj tvář nebo svůj projev, na že ti to... Pohled. Ten pohled, no to znamená teda, že to musí teď už jenom hrát bojovně, nebo že tam není prostor pro nějaký
té fotbalovosti, v této situaci myslím, jo? Nebo jak se to aspoň myslíte na ten závěr? To je trošku na jiné polovi, jak to nemyslím. Samozřejmě já hráčů nebráním vyhráli kvalitní kombinační fotbal. Každý utkání má nějaký taktický scénář. Olomouc si na nás počkala a nechala nás hrát. Dneska bylo potřeba, protože dostali se větší kombinaci, než my pokryt její způsoby. Ona v momentě používá hřiště, jeho šířku a my jsme se pokusili dali hloubku. A to se nám dařilo do toho stavu, když jsme potom šli do seti. To znamená, to bylo první. A tenhle ten moment té kvality se dneska měl mít přechodový fázi zejména. Já si myslím, že první poločas, když jsme měli samozřejmě ještě vždycky sil, že zbukou to stojí hodně sil, to je hodně běhání do zbolovy, tak taková ta kvalita herní určitě tam byla, akce Bížemy, akce Mecit, Pyták, všechny se nepodařily, ale ten přechod tam byl, ale byli jsme nebezpeční, my jsme měli hodně cítů a určitě jsem byl nebezpečný potom ze standardy, tak to už je otázka, jaký herní stránky, ale zase, když máte standardy, to si dá vypracovat. Takže já si myslím, že nikdo hráčům Slavie dneska nebránil v tom, aby to bylo možná nejlepší herní výkon, ale bylo potřeba změnit pohled ve smyslu toho nasazení, který a taktického chování, hlavně přechodový fáze soupeře, který byl velmi špatný. Petr. Dobrý večer. Jak se vám zamluvilo nové složení obrany a výměna brankáře? Tak já si myslím, že my jsme vlastně pokračovali v tom složení obrany, které už bylo druhá v kole Olmoc, ale tam byl Milaní Transký, vykartovaný, čili Lomíčky na to dostal. A tam příchod Michala Smejka nám pomohl a vlastně se bude střed ještě střed obrany určitě ve skoru s Michalem, Škodou Michal Milan. A Fernando zdá se, poslední době je jistější na této druhé straně, kdy tam má Lajma, potom už ten prostě, takže tam Bohdan to je, si myslím, zvlád ten zápas v Olomouci. I když celý z nich hrál, ten zápas nevyšel, tak se vrátil na místo té obrany, to, co už bylo vlastně v Olomouci. Trenér, druhý zápas, druhá červená, budete to s Ošálíkem řešit? To můžu řešit, to v zápalu boje, prostě udělali na fauly, prostě to není co řešit, prostě patří k titulu, patří k tomu zápasu, který by to mohl přepustit. Ještě Deník Sport. Bylo nějak znát na hráčích to, že teď je čeká prostě po tom pětigolovém přídělu takhle těžký soupeř a to, že kdyby neuspěli, ještě by je čekali Teplice venku. Že by to prostě to losování, že to bylo těžké. Těžký to bylo, byli jsme samozřejmě těžký týden ve smyslu, to se dělá vám. Určitě nám nebylo v tuto chvíli dobře, změnila se atmosféra, protože jsme zvážnili, vážili jsme. Jsme si uvědomili tím okamžik dnešního zápasu a zaznamenal jsem, že právě to uvědomí tam musela, že je dobré zhodnocení situace. Mužstvo se skoncentrovalo a připravilo se na ten výkon, který vyžadoval velký fyzický nasazení a velký penzum prostě sil a hlavně to zvýšení agresivity. Takže už to vědělo, jak na to musí být. Byly tam samozřejmě věci atletického rázu, jak právě tu duku pokrývat, která má, musím několika říkal, velmi dobrý, důležitý hřiště. A trošku nám tam přestala hrát hudba, pokud si zvážený. Předtím dala nic, ale udělal zprávu. Můžete ještě komentovat tu změnu Valmana? Tak já jsem cítil s kolegou Tomčem Brankářem Dolem všichni, že je tam potom s vybratným přídělům potřeba udělat změnu, aby tam šel to zápas dnešního Valmana, který má čistou hlavu. Ono přece jenom, že na těch dvou, že mám tam nějaký Čepíček na tající zanechle. Jak moc vám tohle vítězství může pomoct psychicky do toho dalšího zápasu? A druhá otázka, nemáte trochu strach, že by se vám mohlo v Teplicích jestli přehodit něco toho, co v Olmouci, nebo respektive v tom první domácím podzimním zápase s
vlastně něco potřebujeme. Tak pokoru, respekt a možná strachy třeba vyučení svého respektu, ale takovou tu obavu musíte mít vždycky. A pokud je to otázka, tak si samozřejmě se stane podobného. Jestli se nebojíte, že musíte přijít nějaký kolaps. Pokud půjdeme tímto způsobem, to znamená skoncentrovaný výkon, kdy skutečně se k tomu přistupuje tak, jako si boj o záchranu ženě, tak ty obavy samozřejmě nejsou na místě. Když budeme pokračovat v tom, jak jsme teď skončili, tak si myslím, že se něco rozměnil sestavy, tam mám dneska i kapitál, zarošelý. Dostanou šanci další hráči, kteří budou mít určitě takovou motivaci, my ten kádr máme teď poměrně širší než na podzim, tak určitě nepojedeme ze strachem. Musíme si pamatovat, co budeme Štěpán. Pane trenére, dokážete si třeba s odstupem těch několika dnů nějak analyzovat, proč ta koncentrace, to nasazení, ta bojovnost nebyla v prvním jarním kole, když si člověk řekne, že přeci jenom by to už to mělo být na 100%. My jsme dali s dobrou koncentrací a sazením dopředu. A zvládli jsme ztrátu míče. Takže tam se nemuselo změnit. Já jako neříkám, že jsme Olomouci vyhráli jako bez nasazení. No. Ale mělo jenom jeden směr, jednu fázi, útočnou. Měli jsme tam poměrně hodně nebezpečných zakončení. Takže tam je to otázka potom těch dvou fází, jo? A jsme říkali několika médií, my jsme se chovali prostě po ztrátě míče nešťastný. Špatně. Na systém, styl hry, který nás volil Olomouc. Byť jsme na to byli připraveni. Viděli jsme, co bylo nám. Trenér, ještě jedna věc v 10. minutě. Došlo k spodnímu souboji, nebo ne spodnímu, nakonec se ukázalo, že Smejkal fouloval Uspěcha ve vápně. Bylo to potom rohovým kopu. Já nevím, jak byste to viděl, protože třeba i sám Smejkal naznačil, že to asi faul byl a že to prostě bude nemotem, kterou určitě nepustnul. Já jsem to samozřejmě toho Chomáči hráče na 80 metrů neviděl, ale zeptejte se, co jsem viděl, zeptejte se Nevese, kolikrát ho nečistě blokovali, aby ho odstavili od odpadu vodla. To je moje odpověď. Takový tam situací je desítky. Ještě Petr? Jsem se zeptal na Boudžimu, jste vás překvapilo, jak rychle se zařadil do základu, vlastně po Boudži zápasek patřil mezi vaše nejlepší hráče. Tak, dámy a Boudžima, věděli jsme, co to je za hráče, k nám přichází, že to je hráč trošku jiné typologie, než tady třeba máme, je velmi silný na míči, že to je chytrý hráč, kreativní hráč, hráč pro ofenzivu, věděli jsme, kde je to, takže nás to nepřekvapuje a pokud jde o tu jeho rychlou adaptaci, tak to souvisí s jeho už zkušeností, je to vyhráli klub a je s jeho takovou inteligencí, kterou jsem poznal, že má, je to chytrý hráč, takže chytrý motora tlačí dobu. Ještě pane, ty se zhlásil? Asi mohu ještě Michalu Smejkalovi, pane Kopku, vy ho samozřejmě... Michalu Smejkalovi ho samozřejmě znáte, že ho delší dobu, ale on taky zažívá ve Slavii docela zajímavý příběh, musel naskočit, stát se vlastně členem základní sestavy, tak jak vy vidíte tu jeho adaptaci, samozřejmě dal gol, v jiné situace byl na opačné straně a jak vy prostě vnímáte ten jeho nástup, velmi rychlý. Zase tady jsem hovořil z toho zkušenost, už mám odvede ráno asistovat celý druhý zápas, vůbec jsem o tom nepochyboval a pokud dnešní ještě výkon ukonoval brankou, tak zase mi to jedně prospěje, on přišel jedné prostřední, neměl bylo stále stabilní místo, takže nepochybně jsem si hovořil si tohleto a než mám tuto chvíli krátký let na hostování bez obcecové informace, jak si váží jo, a aby tam zapače jsem, takže pořád. Jsem na ČTK, pane Koupku, jak jste byl spokojený s Tomášem Necílem, jak je důležitý ten gol, to nevím si. Je dobře, že Tomáš a hned druhý zápas na Slávě dal branku, k tomu si vždycky pomůže, to posílí. A pokud je o ten přístup, tak to byl jeden z těch větších bojovníků po našem zápasu naší strany. Doslova se rval za dvě Slávě, prokázal, že Slávě stále. Srdcem. Nejvyprávění.
Takže ještě dotaz trenéra Koubka. Pokud ne, tak je to všechno a těším se. Děkuji.